Současně s řadou nožů Kershaw Emerson byla uvedena na trh i tato celokovová řada nožů s frame lockem. Tohle je manifold. Poměrně velký EDCčko. Celokovový. Současně se nejpopulárnější úpravy je povrchový blackwash, aspoň ve firmě Kershaw. Jednoduchý, sympatický frame lock. Já jsem měl k celkovým nožům vždycky velice pozitivní vztah.